Cože? Zdravím lidi, promiňte, že ta mikrofonová kvalita je taková nahovínko. Jsme tady opět s Patrikem. Ahoj, no a trošku se mě změnil skin, nevím proč. Já nevím, on totiž to je 21, je to nový update, vyšlo to, teď asi nevím, ale tady tu dobu, tady ten měsíci vyšla, asi před 4 dnama, já teď nevím. Ale my teď hrajeme, jak v popisku vidíte, v popisku videa, nebo v názvu videa, vidíte 21 plus 1.20.1, my teď hrajeme na 1.20.1. Jo, a my rovnou můžeme začít, je tady fakt nový hodně věcí, takže my jsme to chtěli vyzkoušet trošku. A prýž je tady archeologie, nebo já nevím, jak si to říká. Tady nový věci, tady nový, už tady konečně dělat něco z bambusu, což se mi hrozně líbí. Začínám nám pnout. Kámo, mi ten týpek byl tak dlouhý, že on my jsme kam... Kámo, my jsme čekali asi 20 minut na ní, vem si tu sekiru tam. Tam sekiru. Kde? Tam, kde jsi se těžil, ale... Nejprvně. Bereš mi hangry. A jste ještě nový stromy, je tady prostě docela dost... V dnešním live streamu, nebo co to děláme, teď nevím. Trošku musíš mluvit na hlavu. No a trošku v tady tento live stream bychom nechtěli najít nový, všechny nové věci. Pokud tady... A měly by tady být i pro, podle mě i nový budžety, takže ne. Jo, jasně. Jo, tu jsou ty Smithing with Style, tu jsou nový skiny, nebo nový... No, nederit. No, lepší jak nederitový, a to najdeš třeba... No a to si ti můžeš vylepšit, jenom ty nederity. No právě. A že ty si vlastně můžeš udělat nový styl. Takže máme nový crafting a new look. Podle mě tady je asi 100 nových. Ne. Takže tady počkej, tady je leader, takový chain, iron, gold, netherite a diamond. Šestkrát čtyři, 24. Takže 24 těch nových. Budeme tady zkusit nějak přežít tuhle noc. Survive five nights at Minecraft. Chtěli bychom třeba získat, jinak lidi, potřebujeme tady kopr, už je konečně k něčemu užitečný kopr, trošku. Může to udělat takovej ten, jak jsem říká. Takovej štěteček. Ne. Štětec. Taková ta, tu hop nebo nevím, jak to říká. Štětec, ne? Ne, to jsem pokládal. Nevím, takovou jo. Takovou tu vázu, nebo nevím, co ty říká. Ne, nevím. Ty jsi říkal to jméno. Big pot. No, pot, no. Pot. Pot zpátky. Tam si psandu. Doufám, že se vám tenhle live stream bude líbit. Znám, že dáte aspoň... A on to kastal ty knižky. Jeden lajčík. Jeden lajk by se... O, kurně, já slyším zkrátora. Honzo, kam bys dal ty, au, ty knížku, okay. Jak jsi tam napsal? Mohl bych tady nedal. Kam jsi si představ, že bys to měl komentář? Já další a tím znám. Dneska v tomhle videu zkusíme dát každý i teda live streamu, budeme zkusit dělat všechny budgety, já tě ho nechám, protože ať to, ať máme termín, ať máš, víš co. Creeper se bojím. Musíme mít všechno, jestli si udělíš stone pickaxe, pokud ještě nemáš. Já mám. Tak až teď se děláš. Jo, ty jsi krumpáčovou sekiru. Já mám dvě srdíčka. What, jak? Hele, Spiderman. Nový film, Spiderman z nového filmu. Jo! Jako, mám a mi srdíčko. Ale já být s tebou bychom se spíš zabili teď, ať se nám vyregenoval hápka. Ráně půl srdíčka mi zbylo. Ty, máme novou věc. Jsme zjistili, jak se udělá ta apka teď. A víš, co by mohli přidat do dalšího updateu, kapibaru. To by mě ale teď taky populární. Přidat. A mohli by jí přidat. Jsem viděl z těch news. Dáš mi nějaký torčky. No, máme dvě. Počkej, kde jsi? Půjdu za tebou. Počkej, já nevím,
Ne. Tady by měla být někdy jeskyně. Přesně tady tou cestou. Tou cestou. Tím směrem. Ty si asi tě srandu. Kámo, normálně mu půl roku trvalo. Kámo, to neříkej, že se napil, jsem si víc. Kámo, konečně po asi necelých 2 dní Minecraftu, což je 40 minut, se napojil. Kámo, jste. No jo, půl roku napojil. Já kámo, to až mu, takže můžeš pozdravit do stream. A jsem to byl dvakrát. Tak uděláme jednu věc. A kde jste? Já byl na vlastně byl. A teď mě podívejte, kurňa. Co uděláme? Čunkáme. A my děláme bez cheatu. Jo, my děláme bez cheatu. Čunkáme. Koukej do chatu. Kámo! Tady máš ban. Proč? Tu máš ban. Nebudeš za 2 účty. To tady budeme tě vidět. Ale já nehraju za 2 účty. Já hru za 1. Já jsem si tam ten vypnul. Protože v té hře bylo boom a sám si říkal, že hraješ za 2 účty. Boom. Livestream ti to potvrdí. A kde jste? Mě zajímá, kde jste. Prostě hledej. Kam pojď trošku ven na patru, víš. Tady jsou nějaký krávky jak spací. No tak tam jsme někde. My jsme někde pobíjí. Kámo, kde jste, kurňa? Tam blus prostě, hned dostaneš ještě ban od... Kopr, já našel kopr, kámo, haleluja. Jdeme mu jednu tu torčku. No, no kozor! Tak jak vypadá? Tká, ty jsi holka! No pičo, no pičo. Kámo, tak jo, tak to je, ono. To je ono. Jak se jmenuje? Siri. Jaká tak. Cípa. Nebudu si mluvit prostě, hej. Jsem to říkal, 2 zprostý za slovo. Já nechci se ban jako soráč YouTube, soráč. Vím, že... No, že on zase prostě najde vždycky zprostý slovo. No, to je zprostý slovo. Kamarády. Kamarády, no. Já se mluvím, ale nemluvím až tak moc, jako na livestreamu, protože... Já ani kadě. Já si dávám nerušit, nebudu mě potravovat. Slyším někde zombíky, jako. Myslíš, že tady bude spout, ne? Čekej, tam uhlí. Hej, uhlí. To je moje, počkej. To je společný. Mám si to ale potom muset Já vždycky použijem ty... Ale pozor, on se může zapojit i přes jiný účty. Tak budu mít pepem, to už se nenapojí vůbec. Come on. Já to jenom vím, já jsem jenom, já třeba kdyby si nezapomněl. Protože ty zapomínáš. Někdo tam vždycky zapomíná. Kopr! No, já jsem to našel. Tak já vytěžím. Tak já vytěžím. Uděláme si ty. A na to potřebujeme iron. To uděláme hned. A tyčku, myslím. YouTube. Now we are live on... Kamo, to tě je YouTube až varoval. Před 8 minutami, nevíš. Mm-hmm. Začíná den 2, jak se podíváme. Ano, vidíte, je tady den 1. Hele, mám docela hlad. Jako já mám 3 hunger bary a půl. Tak tím pádem udělám, musím nakácet další strom. Si udělám tyčky pro motičku a pro sekeru. Já jsem ti chtěl, já myslím, že sekreš úplně něco jiného. Máme uhlí konečně, takže si můžeme udělat pec. A udělám si ještě tyčky pro kamenej krumpáč, protože budu těžit hodně. Tady budeme házet binec. Takhle. Ok, já jsem tam kopr. Co dáme ty?
A dáme třeba semka. Já půjdu asi tady k ty vodě. Nebo, hele, čete, já se tě zeptám. Mohu si jeden iron bucket, prosím, givnout? Mě by to hodně pomohlo. Takže, prosím, pokud vám nevadí, když tak mi řekněte, já to když tak potom spálím, až najdu lávu, tak to spálím. Takže vám to asi vadit nebude potom, když tak mi napište, mě to jedno. Takže, všem tady budete vidět, jestli tady čituju nebo ne. Jak vidíte, já jsem tady už... začali, to jsem všichni zabíjel, protože ona mě furt zabíjel. A já jsem chtěl udělat intro, a na ně jsme čekali půl hodiny. No. Tak, nebudeme dělat neomezený, protože, no, jako nemáme dva pakety, takže budeme. Ale já si beru vodu. Jo, no. Takový nápad. Si beru vodu kvůli jinému způsobu, ne, aby jsme to používali jako třeba dětky. No, do dětky možná, když bude potřeba. Ale já to teď chci použít na jednu jedinou věc. Měl jsem na to. Počkej, já si tady... Jinak omlouváme se, že trošku livestream je opožděný, jo. To za to si také omlouváme. Já za to si také omlouváme, no. Protože... Nevím, prostě to YouTube tak má. Třeba až bude vyspělejší YouTuber, tak možná už to půjde. No i jiným YouTuberům to taky mají zpoždění. Já třeba koukám na jednoho. Slaně s vámi, nevím. Je to český YouTuber. Natáčí hlavně hodně i Islands. A to se mi na to líbí. Docela pro mě je dobré, jako. Hlavně on mi dal takový ty smeltery. Takový ty, jak ti můžu vypít z toho hrača. Víš, co mi to? To mi to dá normálně. A to se zeptám, mi to dá. A nebo můžeme, prostě nebo ještě k tomu livestreamu můžeš přidat i Roblox, kdybys mi chtěl hrát. A děláš si srandu. Tak ti zkazíme trošku tak. Bruch! Protože já už dělám farmu nahoře. Jo, aha, chci říct. Wow. Chtěli bychom tady vycraftit dneska všechny nové věci. No, asi tak. Já to určitě dám ještě tady na začátku. Začala semka. A, jo, tak a tak akorát. Tak já dozadě natěžím nějaký semínk. Natěžit? No, najít nějaký semínk. Zatím nemám lak. Jinak lidi, já teď uvidím Honzu, že i pod, jako kdyby podváděl, jo, protože já jsem hned na návštěvě. Hlavně byste to stejně viděli i na sdílu. To mohl by se začal na to obrazovku, ale já moc dělat nebudu. Protože stejně to. Stejně jak bych to viděl, jo, takže by se mi to mohlo. No ne, přetočen, ale tak. Protože to někdy dělal. Jako někdy to uděláš, jo. Někdy jo, ale tak. Tak mám už 3 hunger bary, jo. A 3 semínka. Čili máš 3 hunger bary. No a 3 semínka. Já mám 4. Tak já... Podělej takhle na ty, pojď dát. No, to vyroste. Honzo, ty si představ, že bys prostě vytáhl z trávy, takový, tady ty, tady tu velkou trávu, z toho by ti padlo semínko. No to by z toho by ti asi minimálně asi 5 semínek. Jo. Kámo, jak tam jdeš po tý vidí. To docela bude trvat, než to vyrostává. Ale už se to rostává. Ty máš připravený 4. Ten! Kámo, ty jsi taky to, hej Honzo, ty jsi teď takový trošku to, jsi to dělal divně, kámo, ty jsi to lopatu, ty jsi to mohl vytěžit lopatou, tu hlínu, a ty jsi to vytěžil, těho motičkou, ty jsi prostě, o, já jsi další semínko,
Mám 4 semenka. A já začnu trošku ze základy s naším barákem dole. Pošli kde? Já bychom se všechno spojit. A pošli kde je ten náš barák? Ale... A tady kde je ta naše kejvka? Ano, já udělám hned. Tady udělat tu cestičku. Takový... A pošli, ty jsi tu kejvku zazděl. Já zazděl. Kdyby nebyla tady, není kde. Nebyla. Já tady nějaký nějaký. Kde byla? Pokár. Jo, ona fakt... Nechám tady jsi? Ty stromy. Jo, ona fakt byla jinde. Nebyla tady někde. Jo, já tam mám. Se zničil úplně na stejno. Šu, pojď, už se jídlo chystám. Já jenom tady jim dotěžím. Poslední řadu. A jdu. Schody. Trošku ale větší farmy bychom mohli dělat. Tak já už mám nějaký semála. No, tak bych, no, tak budeme muset teda zvětšit okolí. Tak to zvět, protože, kde je crafting? Jo, tady. Si dělám tady chleba. OK, tohle je nový. Co? Co? Okay, já mám tady to. Celý. Tohle je nový. Ne, to nový, no. A dodělej to, já už mám skoro zničen. Mám tady trošku zvětšení. Když se to dáme ještě tady, takhle třeba nahoře. Mám nápad. Možná mám nápad už nějaký. Tady uděláme pecto. Na pece? Jo. Jo, ale to se dobře. Takže přidám trošku prostoru. Hmm.
No tady třeba zvětšíme tu farmu. No tak tady třeba bude ta farma. Okej, okay, tak ale zvětším se pokácí, ale s tím pokácím. A já vím, jak ji uděláme, já vím, jak ji uděláme. Já budu dekorovat a farmit. A musíme ji udělat z břízového dřeva, protože jo, tady je to normální dřevo. Já se můžu najít. Já taky jsem se tu přesně. Přivuju tady to dřevo hodně. A potom ho oholím. A všichni určitě vidím v chatu, jak tam dají toho smajlíka. Protože jsem řekl oholím, ne? A to je normální prostě slovo. Já to normální slovo, no. Prostě oholím si kůži. Co se koukáš na mě? Já jsem málem řekl něco úplně jiného. Potřebujeme... Co se mi tady líbí, když já tady položím na blok. Ale tady máme kejfy. Nebo jako semka třeba hodím tady to, vidíš tohle? Mm. Když já to kliknu, tak ono to spavne tam tu vodu. Že teď to bude vypadat jako že to steče z té díry. Kuli. Díry. A všichni včetli. Tak já použiju ty slapy, co jsem tady přišel. Víš co, kdybychom tam dali ty semínka, tak to, ať to... Tě nepálej do té vody. No, já potřebuju saplingy ty normálně pro ty stromy. Já mám hodně ještě torček, takže já to tady můžu zeskovovat. Jak já se tady koukám na mobil, do chatu se tady s Honzou koukáme, takže vidíme. Jablko na mě spadlo. Oh, jablko! Vodíš. Jablko si budeme šetřit. Jo, jablko. Teď budeme spíš... Žer si jablka, to mě nevál, já jedu chleba. Tohle nenávidím, když se nestane. Jo, to tam bylo už taky, já tam chci taky něco oholit. Ale tu farm trošku budeme ale muset zvětšit terén. Takže... Trošku budeme muset zvětšit terén. O trošku, fakt jenom, no o víc to budeme muset zvětšit. Budeme to muset zvětšit až sem. Hele, další quest, musíme si udělat lanternu. To je quest? Quest, další quest, to je jako náš quest, já si nemyslel quest. Jo, lanternu bych tady hodil. Budeme mít velkou farmu. Ale jinak lidi, tohle bude na díly, jo. Tohle nebude nějaký Honza, který... Tady, že se z něco, když jsem to napsal. Byl generál. Nějakový tury a já. Na mobilu podívám se, co to je. A ne, no to se ještě to je. No, ty tam. Já to trošku zvětším tady. Já dostal tam těším, jak to bude. Ok, tak tady polož ty okolky. Jo, jenom, ale já to jenom trošku ještě tady zvětším. Tady dám tu farmu. Takže teď to tady trošku vylepší. A tady teda uděláme takhle. Já přesně jsem mě úplně zničila toho. Potřebuji tlačítka. Jak si dělat tlačítka? Asi tady jsou. Jen co slyšel. Asi dveře jsem slyšel. A tady jsou. Tady uděláme lavičku. Zase večer, hej. Hej, co děláš?
Co se tam nelíbí? Tohle mi se tam fakt nelíbí. Tak kde? Proč? A jakože jako mně se spíš nelíbí to, jak to jako... To ne, jako nemusí být jenom tráva. Jako u Duty Farmy, tady se to, tady to se hodí Duty Farmy, víš to. Co se nelíbí, jako vypadá, jako to je takový divný. Ale jak se... Jak ty slopy? Kamený. Neříkáš, že to neexistuje. Existuje. Co? Existuje to. Jak se to dělá? Co? Já tam si udělat takový ty malý schůdky, že? Je hodím. Je máš. A počkej, jak se dělají takový ty prašpady? Já. Prašpady. Prašce, prašpad. Tady ne praš, pras. Plaš. Plešpery. Prš, tady to, jak se tohle dělá? No. No ale já, to, počkej. Kdy jsou jen ironový. Tady neexistou kameny. Aha, a počkej, existují. Mně se zdá, že existovaly kameny. Neexistovaly. To si jako vycusil z prstu nebo co? Jak to se jmenuje pressure plate? Ne prašpery. Ne, tak já nevím. Sorry. Já sorry, Vatim. Sorry. Hitnu, bič. Pardon, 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 pardon. Today you're gonna get a ban. Say goodnight. Ban. Prýže YouTube banhammer. Já jsem fakt alkoholik, to musím vygooglit. Potřebujeme 8 iron ingotů. Co jsi potřeboval vygooglit? Co? Jak se vytváří odstavno. A ty víš, jak se vytváří? Jo. Jak? Bum, torčka a nuggety. Okolo toho. Víte, se to viděl. Ne, ne, ty jsi mi to jednou taky jednou říkal. Já jsem si taky jednou ptala, ty jsi mi to takhle řekl. Já úplně teď vidím, jako povo, úplně vidím, jak ty jsi to potřeba co nejdech jako podívat se, aby si by ses nestrapil. Ne, ne, tak já to vím. Někdo zapomene, no. To snad takhle říká, že, jako, že nikdo nemůže zapomenout. Uvědějka. To určitě se to. Tak já tam nejdu. Máš těch torček, tak mě plátno. Jsi jich pár ranů? Máš bucket? Mám. Mám bych vodu? Asi creeper. Ne, ať nevybouchne. A kde byl? Kde jsi? Já jsem ti chtěl říct. Já jsem ti chtěl říct. Kde byl? Okay, tak to je něco na něký. Potřebujeme najít normální kejvku. Mám nějaký kejvka, ale mám tam něco. Jako říkám normální. Kde něco je? A to tam nebude. Můžeš mi prosím dát bucket? Čemu? K vodě. A tady ti tam dám. Farmě. Tak já k naší postižený farmě. Tak já už tam. Kde? Oh, jo.
děláš? Ježiš, počkej. Tam špatný. Počkej, proč je něčím tu farmu, když mám ještě hodně? Máme dvě farmy, no, to je super. Aaaaaah! Ale bychom tady potom přidali ještě nějaký mod, jako bonusový, do 21, víš co? Nevím, jestli tady bude ještě nějaký, jestli jakože teď, když ty to jako přidal, nevím, jestli tady to budou. Teď dám další lavičku. Toč prostě ne. Ok, no takže potřebujeme najít nějakou kešku. Já nechci ti nic říkat, ale asi jsme na ostrově nějakým. Protože vypadá to, že tady nic není. Uhlí. Musím si vystačit. Tak naše nějaká stomba, jo. Ale to je nějaká jaká. Oh, čau. Čau. Tam nic není. A tam děláš to špatně, koukej. Počkáte, to jsem. A další. Tady nic není. Kamo, železo, vidím železo. Či fakt? Konečně, na, kamo, naše první železo. Kde? To si dáme do památky. Jo, budeme si tam dávat budžety. Jako se tam vystaví. Jo. Jak jsme dělali s těma čítama. Jo, jasně, ale potřebujeme stejná uhlí. Máme uhlí. Já vidím další irony. Může vytěžit? Budget? To nedostaneš ten budget, to je dostat budget, ne? Takže vypečeš, tak já ti dám. Yeah. Je to nějaká podvodní, ale tam nic není. Už je chleba u sebou. Tady ty bajamy hrozně mám rád, protože tady je hlavně hodně iron. Jako zatím nic, jakože to není teda, jakože to celé, jako je to celý dobrý, ale už, chtěl vyd, už by jsem se chtěl hala, vydat do hala, nějaký kejvky nebo do nedru. Tak tam to bude se pod vodu. Ti by se mi třeba už jít do nedru. To už bychom teď jeli v nedru, kdybychom už jít lepší. Já budu se pokračovat, no, ne, já už nebudu dokážit, že tady je doba. No tady nic není, no. Tak budeme se těžit. Prase! Na co jde prase? Na blko. Prasnice, teď umřeš. Já půjdu teď tím lesem, že já vím kudy. A prasátka? Prasnice. Jo, ču na mě. Ty kroso. Já jsem říkal, že ty jsi prostě větší lake. Ani ne.
Kde jsi? Já jsem v lesíku. Možná tě vidím. What no právě. Oh my... O, tak pojď na moji stranu, teď dělám schody. Got no way, what you hear. Ale to what the fuck je taky ale prostý. Nechci tě neříkat. What the hell, jako... What the hell? What? Ty kráso! Kámo, tak to jsme... Water bucket, dej mi water bucket. Dej mi water bucket. Teď kdyby spal. Dej mi water bucket. Ještě teď ne. Chci dát water bucket. Sorry, jablíčko. Já vím, že jsem s tebe mohla potom udělat zlatý, ale... To můžu najít i v nedru. Klidně pokud budete chtít, tak uděláme 1.8.4, myslím. 1.8.4. To jsou starý budžety. Jo, 1.8.4, to je, tam jsou hodně starý budžety. Já jdu rovnou. A i runy. Už mám... To je to nebezpečný. Hlína je nejlepší materiál. Ne, ne. Co má tě nechám. Auč. Woo! A kámo, to vypadalo, jak kdyby si chtěl stukočit do toho. Tak kolik máme sledujících jednoho, takže to jsem já. Nikdo asi nezajímá 21. Prostě jenom siakary. To by bylo teď lucky, kdybychom našli to diamanty. Ne, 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 puš. Ha. Já bych si moc nesmál, protože jste na... Oh! Honzo! Máš aj nový pickaxe? Ne, ale bych se udělal. Protože já možná něco našel. Co? Jo, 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 diamanty? Jo. Ej, ale po ní vidím, tam je ten jeden. Tak to okolo toho, toho znič. Jsme viděli, kolik jich tam je, ne? No a může být zatím. A úplně vidím, jak to je jeden. No jasně, jo. Ale stejně je to vzácně, jakože... Teď jsme ho začali. Já ho zkusím vytěžit kameny. To dám. Já to nebudu riskovat. Let's go. Let's go a ten diamant mi dáš. A počkej, ty se vytěšit. No, já tě dám. To je diamant. Tam si dáme do památky. Kdyby to bylo ještě víc, ne, tak to už je tam normální. Ale hodíš mi ten diamant? Jo, potom mi ho vrátíš. Tak jo. A musíme si trošku tady prostě pomoct. Tady to už nic není. Tak ne, byli jsme skamnuty. A ještě tady něco bude. Tady máš diama, já jsem málem hodil do lávy. Chytej. Teď absolutně ne, jak se dostanu domů. Nevím, jestli mi trošku... O, tak to ještě pokračuje. Do slepý uličky. Jak nečekané. Co to bylo za sound efekty? Mám štít! Já, bebe! Konečně mám štít. Já třeba zapomněl, že vůbec ten štít existuje. Who cares? I'll always come back. Did I ask? I'll always come back. No, you won't. Tak hele, užij se tam to peklo, jo? Beru vodu. What? Už se tak mám bloky.
Tak to potrvá trošičku. I hope you die in your fire. Mě tady furt teče voda. Neteče už, ale ubývá. Strek mám blokem. No vidíš. O, mám další jeskyně. Ty vogo. Přestát. Co? Jsem přestat psát. A já nepíšu. A já nepíšu. Ráni, já jsem teď tady zaseklej. Protože mě skrme. Koukej na mě, co jsem našel. Wait a minute. To byly v tý, to byly v tý kejvce ještě. Čekej na mě tam. Stejně jak já jsem třeba tu vodu, protože jinak... Tak ale počkej, kde seš? No v té kejvce, jak jsme tam byli. Pojďme vidět, jak jsme vždycky moc. No, a kam teď? Ale musíš mi dát nejdřív žádlo. Tak ty sama s kema. Ne, tady. Dole. Tady kejvka ještě. Kde seš? Kam tady vidíš toho nigra, co tam? Tady. A za toho dolů. A ne úplně dolů. Tady. Koukej. You cha. A tady. Se jde do prajera, jo? No, to tady nevím, jestli. Ještě tak tady nostalgie. Takže tady jdem proskoumat zase něco, jo? A já nám žrádlo dohájem. Tak teď pojďme domů, jdeme domů, pojď. Vememe si tam hodně jídla a... Česky musím. Počkej, ale počkej, asi. Já se stavím nahoru a pojď. Bro, I'm fast in the world. Tak já zatím tady nafarmím něco. Já se si tady nafarmím všechny, co tady je. Na klidě možná nevím v jakém, možná ještě v tady tom livestreamu stihneme nedro. Stihneme tady ještě nikdy, nevím. No, to se ještě nevím. Jo, braš. Třem pírko. Třem slepice. Pírko. Třem slepice. Ježiš, já si pamatuju. Jak vždycky někdo měl pírko a vždycky ti to třeba strkal do nosu. Nebo se podpaží. A potom, koukej, a potom. A ten Merkury. Wow. Bam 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 bam. Já budu mít 11 chlebů. Co máš? Taky to tady udělám. Ty nepočkáš na mě, že to je ne? Počkám, já si jenom jdu udělat čestku, aby jsem si trošku mohl vyprázdnit toto inventář. Jak si dělá item? Já zapomněl. O, třeba kůži. Já už tak vidím, jak ty jsi úplně zvyklý, jestli to vždycky čítnul. Já. A ty si vlastně uvědomíš, že nenatáčíš. So beautiful.
tak asi udělat chleby. 14 chlebů mám, ale si třeba nažerat. Už jedno seno? Si chleba. Tady jsem o mé misky kola, udělal bych tu lopatu. No, bych musel udělat postel. Tak každý má 15 chlebů. To nepotřebuji. Si dám ty věci, které nepotřebuji. Já nevím, co je, ještě vlastně, že potřebuji vše. Máme dostat každý budget, takže já si z těch 8 ironů udělám každý. Máme další budget. Takže co máme za další budget? Střelit dám do štítu. Lávu obsidian. Já musím udělat si ještě... Já už máme, takže máme diamondy a musím, já si musím udělat. Takže musím dostat hit do štítu a musím ironový něco. Hodíš mi to? Ne, mám iron, jo. Ale ne, jako jo, jo, a budu mi to. No to stačí jen vzít. Pod mi to třeba pomenu. Okay. A teď si vlastně tahle uvědomí, kde to mám. A ten to je budget. A ten budget. A ty čínský nudle, ne? Děláme v tady tom livestreamu třeba mob farmu. Jo, mob farma. A iron farmu budeme potřebovat. Ta je i lehká. Jo, iron. Třeba budeme... ale villagery najít. No, a už nemůžu, nejsi tak dobrý z toho, na co? Já zdrhám ještě. Ale zombie ty mě nalitoval. Pomoc. Jednou štítičku. Škoda, že nevidíš... Ty máš štít. Já jsem si ho vycraftil jako první. Jo, ty dostal ten baček. Ovce, hele. Ne! Co to bylo? Já jsem řekl šíp. Já psám naší gejtky. Já nevím ani kde je, já jsem prostě nevím. Lípa, bzm, bzm, bzm. Bzm, bzm, bzm. Uži! Jdem už svoj... Moj! To byl malý lidi zombie. Dobrý, lidi, mám takovou pro vás úplně hroznou zprávu. Já už budu muset končit. Jak už jste slyšeli podle plánu. Jsem to úplně nestihl včas mutnout. Alespoň, že jste neslyšeli tam ty informace. Takže já se teď ještě mám tady irony, které tady vidím. Našel tu kejfku. Pozor, záda! Kam dělej, pomoc! Já nevím odkáď, jo. Pomoc tu. Jedno hápko, jedno hápko. To má samý já. Thank you.
které někde byly irony. Mám další achievement. Mě vidět, jak to zapouklo. To se pokračuje dále, koukám. A to je jiná kejvka, ne? Já se myslím. Já mě jenom někam jenom, no, to je nějaký... Kouské to má aimbot. Au, kou má aimbot, ani na mě kouzí koukne hned a má aimbot. Jo, já jsem v jiný kejvce, kamaráde. Kam úplně tady jdou duel. U mě to taky ten větší duel. Ale zabla se mě. A další, mám další, jaké irony. To byl další skeleton. Kolik jich tady je. Umři! Prosím! Chci žít! A moje životy... Jsou torčky, ale stojí irony. Ok, já mám další irony, tak ty vytočuji. Já jsem teď byl úplně tam, když jsi... Ten tvůj táte, co jenom kouká na ty kamery, to jsou háty. Tak já potřebuji... Kamu mě teď jumpscare nul. Okay, no, takže doufám, že se vám teda epizoda 1 líbila. Zítra udělám pokračování. Jo, já možná a... taky udělám s ním. A zatím ahoj. Bye bye. Jo. Natěžíme ještě rychle něco. Čus.